počkejte, stávající nebo úplně? Stávající, to se všechno. To znamená, toto hlasování k rozpuštění sněmovny, jo? Tady na závěr, nepojďte odmítá odvolat vládu vládnoucí proti lidu. No počkejte, jak odmítá odvolat? No ne, když to přečtete celý, tak zjistíte, že to je na současnou... Samozřejmě, ta většina. Rozumíte, když je tam ta většina, tak ho neodvolají. No to nevím, protože je to koaliční. No to já vím, já tam chodím na galerii, já vím, jak to tam, už tam přes rok chodím, tak vím, jak to tam probíhá. Tady byl, tak já vím, jak to je, jak se nás zatočili, jo. Tak proto je potřeba referendum a odvolatelnost politiků. Přímá demokracie jako ve Švýcarsku, pak bude pořádek. Ve Švýcarsku si to nikdo nedovolí. Ale korupce. Vemte si, co se děje teď. No, to je pravda. Vemte si, jak je možný, že paní Langrová, jakožto soudkyně, si dovolí potrestat vlastně člověka, který jakoby byl nepřítelem, nebo bych řekl, škůdcem jejího manžela. To prostě nikde ve světě neexistuje. Děkujeme, děkujeme. Prostě to prostě nechápu. Potrestat ho musela. Vidíte, okamžik. Tady je totiž i petice proti vojenským akcím namířeným proti suverenitě jiných států. Nepřipuštění účasti České republiky na jejich podpoře nebo přípravě. No to je jeden bod. Ano. Toho našeho trestního podání. A další je tady. Prostituce. Ano, proti přijetí vládního zákona o vyrovnání statusu s církvemi. Nejlepší byl pan Duka, který prohlásil, že tady nechce, že se obává, aby tady nezašla vládnout lůza, že? A za rozpuštění. Za rozpuštění poslanecké sněmovny. Ano, a pak je za rozpuštění, tak to je stejný, to už tady je více. Tak. A ještě někde takže bylo majetkové přiznání pro pány poslance. Tohle navrhujeme občanům, aby tyto přílohy a petice přiložili k tomu oznámení nejvyššímu státnímu zástupci, že to jsou podpůrné, aby nejvyšší státní zástupce konal, jak má podle zákona. Včera dostal podnět k zahájení trestního. Nemůže přikládat k žádnému trestnímu oznámení, to jsou prostě dvě rozdílné pakety. Počkejte, my známe právo, a hlavně ústavní, tak my víme, co můžeme žádat a co nemůžeme žádat. My jsme tady za občany České republiky, my tady nejsme za nezákladnám nebo pro alt. Víme, co můžeme žádat. Vy nemůžete žádat za někoho, s čím nemáte nic společného. Ano, my vás jenom upozorňujeme, že to můžete přiložit jako přílohu k tomu trestnímu oznámení. Nemůžete. No, tak to asi kopete za politické strany. Takže si kopejte dál, my si budeme kopat za občany České republiky. Jo? Děkuji. My vám... Ano. Dobře. Zabírejte taky, co říká tady. To je ten pán, který mě nikdy nepustil na tribunu, abych za vás, za občany, řekl, co si přejete vy. Tak to jsou oni, z nezákladnám a pro altu. To budete muset dokázat takový tvrzení. No my to máme totiž nahraný, podle mi to dokumentujeme vždycky, když s vámi jen do styku, od A až do Z. Jenomže my se... I s odborama, i s panem Zavadilem, s panem... My každému, kdo se na něčem nepodílí, samozřejmě slovo jen tak nedáváme. A už takovým lidem, kteří jsou zcestní. To je ten pán, co... Oni nás občany České republiky, od kterých jsme dostali mandát, aby jsme to podali, považují, anebo označují za cestný. Některé věci jsou z vaší strany zcela cestný, tak to tak chápejte. Cestný, ano. My, že chceme hájit své ústavní práva, tak jsme zcestní. Občané České republiky, tak to slyšíte, jo? Co oni si o nás myslí, o těch základně 10 milionů, tahle ta nadstavba, která si říká, že nás povede ke světlým zítřkům, tak nás nazývá, že jsme zcestnými, když si žádáme svoje ústavní práva. Máte 10 milionů lidí? Těch rovka. Ještě ne, ale budeme. Tak vidíte, tak nalžete. My máme mandát. Máte mandát za sebe, tady za toho pána, a já nevím, že jsem několik dalších lidí. Takže tohle to, Láďo, nahrávejme, protože my máme mandát. 15.3., 16.3., 17.3., 15.4. a 21.4. na Václaváku od těch občanů, kteří se těchto protivládních akcí účastnili.
ještě si nahrají tadyhle, co říkají ty pánové. Ale nepřišli ty lidi přece kvůli vám, ty lidi tam přišli. Vy myslíte, že vy jste je tam všechny sezval? Nebo sezvali s panem Ponertem? To snad nemyslíte vážně? Teď to je demagogie, prosím vás. Nahrávej to. No ty to nahrávejte. Bude tady plno čtvrtek odbojů. Já už jsem dneska jeden, vy budete další čtvrtek odboj, tady bude čtvrtek odbojů. A víte vůbec, co to je čtvrtý odboj, když už jsme teda... Tak já se rád nechám vysvětlit, povídejte, já si to i nahrávám taky jako pán. Takže tady váš čtvrtý odboj, mladý pane, mám můžu říct, že mě je už přes 70, tak čtvrtý odboj... Bohatou minulostí, pane, ano, taky máte, já jsem ano, si od vás... Jasný. Jednak se takže u nás si počkejte, co to je čtvrtý odboj. No, tak, tak čtvrtý odboj počkej, nechám to povídat. Je... pokračování, myšlenkové pokračování Karla Kryla, který chtěl... Ne, my vám to řekneme, my to používáme na YouTube a posíláme to zahraničním těm, aby to věděl celý svět, co se tady u nás děje. Takže čtvrtý odboj je pokračování myšlenek Karla Kryla. Že já budu ten příznivec jako jeho opakný. Ne, nebo co? To je dobře. Nahraj to, kteří, to máme na no jasný, kteří, my to máme na stránku. Ale dobře, ale to, co vám kteří, tady... nechte mě mluvit, kteří vstupovali po době normalizace do ozbrojených složek a byly strany, ano, tak už byli vyčuránkové, ano, rozumíte, protože ano, věřím tomu, že nějaký partajník do 68. když šel po nějaké kariéře, mohl třeba ještě být trošelinku čistej. V době normalizace, kdo tam vstupoval za kariérou, což vy jste byl, tak jako rozhodně, jste, no zcela určitě, pane, ve 72. když jste vstoupil do složek Sboru národní bezpečnosti, tak jste rozhodně nebyl čistý charakterový člověk. To mi vůbec já jako dělník, když jsem nastoupil do Sboru národní bezpečnosti v 71. máte špatné informace. Tak, 70, tak jsem byl špatný člověk, protože jsem chtěl chránit občany této republiky. Já mluvím, ve 72. jste vstoupil do Sboru národní bezpečnosti, sám jste to, mám tu nahrávku staženou. Ano, dokonce já to mám i celý tento životopis. Od Honzy Korála mám jí staženou, tuhle tu vaši nahrávku jsem si ji nahrál. Ano. A já na tyto lidi, kteří vstupovali do parté po 69. a za kariérou. Mám ano, svůj názor a myslím ano, si, že velice zdravý. Jasný, ale jste zatím sám a ten nejsem názor... Nejsem sám. A vy si tohle to nahrajte, tohle chci, abyste všude zveřejnili, pánové. Tohle to, o čem si tady povídám. No je to písemně na našich stránkách. Čtvrtý odboj. Jasně. Bloguje.cz. Já můžu s čistým svědomím vyvíjet, že jsem daleko charakterově čistější než vy, protože jsem nikdy ve straně ano, nebyl. Ano, protože kopete za politické strany, který nás jako dostali za 23 let. Já jsem... Pane, je mi míň než vám. Samozřejmě, je mi 54 let, ale nicméně už nejsem žádný zajda a i tu dobu do 89. jsem zažil už jako skoro 32 letej, takže ano, jsem mohl využít všelijakých nabídek a nevyužil jsem. Vy jste tu dobu normalizace využil, abyste se měl dobře, tak jste šel dělat do Sboru národní bezpečnosti. No slyšíš to? Já, abych se měl dobře, tak jsem šel sloužit v policii, ale že jsem třeba sloužil a vychovával útvar rychlého nasazení. No to bylo ano, dobrý, údolí do té hlavy, to bylo úplně Údolí do těch hlav. Hele, urna. Údolí do těch hlav. Podívej se to. A pak, že jsem vychovával a cvičil ochranku na hradě, ochranu ústavních činitelů, ochranu státních budov. To už jste nám povídal u nás nezákladná. To už jste nám povídal nezákladná. Jo, vy, jak jste se mi tam pozvali a jak jsem po půl hodině vám musel říct, jste se tam hrajte pozval. Si tady. Vy jste hrajte. Se tam pozval. Vy jste ne, nám tehdy říkal, že mě tam pozvala paní Cecílie Malcová. No. Jo. A vy jste nám tam tehdy oznámil, že jsme mimo úplně, že bude generální stávka před rokem a ona pak nebyla. Řekněte mi, proč jako jste říkal, že jsme hloupí, že nevíme, že bude. No, protože jsme zjistili, že... třeba nebude vůbec platný, to vás hned vyškrtneme, protože to není celá adresa. Tak vidíte, tak, jak jste, pane doktore, tak řekněte, co je platný. Ne, to se podepisoval občan České republiky, ale jo, jste spolu, a nemusí být. Ne, já mu říkám, poučte ho, že má napsat ne, celou adresu. Jseš poučený, napiš tam celou adresu. A vy tam aby nemáte to... vůbec svou adresu, ani jméno tam nemáte napsaný a chtěl jste se podepsat. Nafilmujte to, filmujte. Že to teďka dopisuju, protože tady ten pán je mimo mísu. Já jsem úplně mimo mísu, ano. Takže tím, že já jsem minule říkal, že třeba před rokem nebude generální stávka a vy jste nás označil, že jsme neinformovaní, že bude a ona pak nebyla, tak my jsme mimo mísu a vy jste byl mísu. Před rokem nebylo, že jo. Tady pan Juder, jestli je Juder, hlásil, že bude generální stávka, že my jsme pozadu a to byl jeden z důvodů, proč od nás odešel, že jsme zkrátka nějaký zaostalý ještě
jestli si nedomrlí, že nebude adolescenti. Stávka, tak já se s váma sledím, že bude. A já se bavím před rokem. Dělej to plásnutím ruky, to se dělá mezi chlapama, mezi politickýma kolaborantama a těma. Já už jsem si vás dostal, ta nahrávka už byla nechutně dlouhá a už ještě mě nebavila. Ještě máte tady nějakou tu, hledajte tady dnes to. Ještě mě absolutní fakty máme. To no jo, tak ten používejte vy, že to vám ta dělnická třída vyrobila, abyste si nemuseli prděl vytírat novinama. Víte, protože bez ní byste si ten zadek nevytřeli tím hajzopatírem. Nashledanou. Já zapalovač, že víte, protože jsem přiradil k panu Konrtovi, takže to je... Ano, jasný, protože to je podle mě člověk, který ví, kdy, a má srdce na pravém místě. Vy ho máte pokaždý někde jinde, už tam rozdává, vám to hodí. Už si rozdáváte postíky mezi sebou, jaký budou. Hele, on mě chce vyprovokovat. No, on je totiž zahrnutý mezi tím oznámením, víš, tomu státnímu zástupci, aby konal. Jo, je tam seznam lidí. No. Kde jsem zahrnutý, já to nevím, já se to rád dozvím. Tak si počkejte, kdo si počká, no ne, kdo si počká, ten se dočká, nebojte. Já ten čtvrtý odboj beru s nadsázkou, s humorem, rozumíte, jo? No? A někdo to myslí vážně, no. A já vám zase řeknu, že je takový pořekadlo, vy to berete s humorem, a já vám říkám, že kdo se směje naposled, ten se směje nejlépe, tak si počkejte. A kdo si počká, ten se dočká. No co já se s ním budu počkat? To byl ten, co jsme tam seděli na té schůzi, jak jsem po půl hodině musel říct, že...